No, to je Darda z Bulharska. To je další sociální drama. Stefan Komandarev je už zkušený režisér, který vlastně systematicky zkoumá sociální poměry v Bulharsku. Vlastně tohle je takový završení trilogie, který věnoval zkoumání tohohle tématu a tentokrát se teda zaměřil na život seniorů. Hlavní hrdinka je učitelka bývalá, který je asi 70 let a vlastně stane se obětí podvodu takových těch šmejdů telefonických, který vlastně oberou takovým jako sofistikovaným způsobem o všechny úspory. A my pak sledujeme, jak se s tím vyrovnává. Ten film stojí hodně na výkonu hlavní hrdinky, představitelky hlavní role Elis Korčevy, což vlastně byla taková celkem známá bulharská herečka v 80. letech. A myslím si, že tohle je takový jako velký její comeback. A je to taky něčím fyzický zážitek, bych řekla. Ten film je vlastně hrozně napínavý, je to jako strašně dobře vystavěný, vygradovaný drama. Nechci nějak spojovat, takže ke konci se nebudeme radši vyjadřovat, ale je to jako vlastně dost divácky jako otřásající zážitek, bych řekla. Ale neotřesný. Neotřesný, jakože to tebou otřese jako divákem. Ale bez nějakých jako doslovností. Ale jako řada jiných filmů je to film jako o důstojnosti. O tom, o člověku ze skromných poměrů, který navzdory podmínkám země, která prochází možná ještě komplikovanou transformací po pádu komunismu, udržet nějaký životní směr, byť už toho má za sebou víc než před sebou. A prostě to, co si předsevzala, tak jako navzdory všem nepřízným osudu nějakým způsobem dotáhnout, protože to je jediná věc, která ji jako umožňuje přežít. No. Je to takové jako lekce z pokory. No. Zároveň samozřejmě je to těžké, no. Tak jako vždycky, když člověk buď to jako v reálu, nebo i takhle ve filmu čelí nějaký nespravedlnosti a tady právě díky těm nechválně proslulým kauzám s různýma šmejdama, jako pochopíme, že tohle je velmi reálná věc a ty konkrétní kontury, které jsou ukázané v tomhle filmu, jsou zaměnitelné za nějaký jiný podvod a není to samozřejmě snadný na to koukat ne ve smyslu sledovat to drama, protože naopak to už jak padlo je strhující, ale ten divácký zážitek v tomhle tom je vlastně i jako zdravý naštvání na nespravedlnosti světa a společnosti, což mám pocit, že je vlastně jako to, co třeba film může v diváku vyvolat, a jsem to dělá teda neuvěřitelně účelně. Když se bavíme, nevím, o bulharských filmech třeba z posledních 10-15 let, tak ty filmy, které byly k vidění na festivalech, tak to byly hodně tyhle sociální dramata. My jsme třeba měli takový režisérský i partnerský duo Kristýna Grozeva a Petar Valčanov, který i ve Varech vlastně vyhráli s filmem Otec. A ty vlastně taky systematicky tak jako tepou prostě ty neduhy té bulharské společnosti. A je potřeba říct, že prostě Bulharsko je jedna z nejchudších zemí Evropské unie. Je to země, která, vlastně to říkal Komandarev v jednom rozhovoru, že to je země optimistů, protože všichni realisti i pesimisti už z ní dávno odešli. Takže tam vlastně došlo k hroznému exodu obyvatelstva, je tam hrozná korupce a je to něco, co vlastně ty režiséři hodně tematizují v těch filmech. Nevím, co můžu ještě jmenovat za další. No třeba Iliana Meteva. Ilian Metev, který loni vlastně nám ukazoval, jak to vypadalo za covidu v bulharské nemocnici. A předtím načil vlastně dokument o tom, že v Sofii je na jedné ruce spočítá člověk sanitek, který jezdí non-stop bez jakýhokoliv vybavení, čistě proto, že zdravotnictví je naprosto enormním způsobem podfinancovaný, o čemž vlastně hovořili ten poslední film, který jsme měli loni ve Varech v soutěži. Jsou tam vlastně městské filmy a filmy z vesnice, že? To jsou jako dva proudy. A
Ale všechno mluví o tom, že ta země dost hájí, no. Ale připadá mi, že ty městský jsou taky konkrétnější, palčivější. Ty vesnický, jako kdyby to bylo trošku tím větším prostorem a to možností dýchat, tak tam samozřejmě člověk cítí ty trable, ale je tam taková jako nějaká další vrstva nad tím, taková asi trošku jako vztahující se třeba k přírodě a jako k zasazení člověka do přírody a k nějakým jako bazálnějším věcem, ale samozřejmě to trudno tam je taky. No. Je to vlastně jako opravdu snaha podat ten totální rozklad té společnosti v nějakém jako dynamickém tempu, klidně i s nějakými jako totálně černohumornýma momentama. On se jim člověk jako skoro nestihne zasmát, protože je to tak nějak je vtažený do toho příběhu a spíš tam převažuje ten pocit strašné nespravedlnosti a bezmoci, kterou ty hrdinové prožívají. Ale zároveň už z těch pár filmů, co jmenovala Lenka, mně fakt připadá, že ten velký talent je to podat v tom svižným a vlastně jako napínavým momentu, což nebývá tak častý.